Spustili jste část webináře věnovanou přepěťovým ochranám. Zařízení navrhujeme s předpokladem, že budou používané 10 a více let v režimu 24/7. Minimální doba záruky je 5 let a vztahuje se i na venkovní aplikace, kde je vysoké riziko poškození bleskem. I proto mezi základní firemní standardy patří důraz na jejich odolnost vůči přepětí. Na všech rozhraních jsou osazené ochranné součástky, jako jsou například transily, varistory a bleskojistky. Z pohledu nákladů na výrobu to přináší zvýšení výrobních nákladů. Na druhou stranu toto opatření razantně snižuje náklady na záruční opravy. Během předcertifikačních a certifikačních zkoušek se řídíme evropskými normami. Ty definují minimální požadavky na odolnost, které jsou v prostředním sloupci tabulky. V pravém sloupci jsou pro porovnání uvedené testovací úrovně, kterým byl switch úspěšně podroben. Z hodnot jasně vyplývá nadstandardní úroveň ochrany. Není samozřejmě možné tvrdit, že tyto ochrany ochrání zařízení ve 100% případů. Ale pokud si statisticky vyhodnotíte poruchovost LANRING IP log zařízení se zařízeními se základní ochranou, za předpokladu, že jsou nasazeny ve stejných podmínkách, tak musí naše zařízení nepochybně dopadnout lépe. V praxi to pak znamená snížené náklady na servis a údržbu. Zcela nadstandardní je zejména odolnost našich fast ethernetových portů. Za předpokladu, že je switch spolu s připojenými zařízeními zapojen jako plovoucí, což by se mělo u POE aplikací dodržovat, tak je ochrana funkční až do 2000 ampér. Během přepětí se switch včetně připojených IP zařízení potenciálově posouvá do plusu i mínusu. Posun je omezován bleskojistkou zapojenou mezi mínusovým pólem napájení a zemí. Toto zapojení je v souladu se standardy LAN sítí a garantuje maximální účinnost ochrany. Každý správně navržený ethernetový port je konstruovaný jako galvanicky oddělený. Data odděluje transformátor s pevností typicky 1500 V a POE část spínaný zdroj s galvanickým oddělením. Jak vidíte na slajdu, tak při příchodu přepětí dochází pouze ke kontrolovanému zapálení bleskojistky. Energie je bez destrukce bezpečně odvedena do uzemnění. To je v naprostém protikladu s tím, jak se při přepětí chová zařízení bez přepěťových ochran. Energie se za doprovodných zvukových či optických efektů nekontrolovaně šíří zařízením, které je tím nenávratně poškozeno. Ve venkovních aplikacích se doporučujeme řídit zásadami ochrany před bleskem obsaženými v normě EN62305-1. Zařízení by měla být instalována v zóně LPZ0B, to znamená v zóně chráněné hromosvodem. Maximální odpor uzemnění by měl být nižší než 10 ohmů. Pokud je v kameře přepěťová ochrana, nepřipojujte její zemnící vodič přímo ke sloupu v blízkosti kamery. Ale protáhněte ji vnitřkem tyče a uzemněte ji na základně. Při uzemnění na horní konec sloupu hrozí při úderu blesku jeho přeskočení do kamery a následně switche. Nikdy nekřižte chráněné a nechráněné vodiče. Přepěťové ochrany instalujte co nejblíže chráněnému zařízení. Ve venkovním prostředí instalujte zařízení výhradně v rozváděčích OHA s osazenou ochranou prvního a druhého stupně. Ty se poznají podle označení a 12 v názvu. Zemnící svorka přepěťové ochrany na vstupu rozvaděčů je záměrně větší. Aby přepěťová ochrana stupně 230 V prvního a druhého stupně spolehlivě svedla proud 12,5 kA ve vlně 10 na 350 mikrosekund, použijte vodič o průřezu 16 mm. To je z obsahu tohoto webináře vše. Na závěr bych ještě zmínila pár informací o proceduře testů a následném vystavení certifikátů. Testy jsou povinné pouze pro osoby registrující projekty na našich stránkách a v případě uplatnění prodloužené záruky 5 let od ukončení výroby. V obou případech je třeba mít platný certifikát a aktivovaný VIP přístup na našem webu.
VIP účet je aktivován automaticky po úspěšném složení testu. Za úspěšně složený test považujeme test s minimálně 2/3 odpovědí správně. Každý den máte 2 pokusy na složení testu. Platnost certifikátu a VIP přístupu na web je 6 měsíců. Během této doby si můžete VIP status kdykoliv prodloužit složením dalšího testu. Další možností, jak získat VIP přístup, je účast na prezenčním školení. V takovém případě je vám VIP přístup aktivován na 1 rok. Závěrem děkuji za pozornost a těším se na slyšenou na dalším webináři.